Ja viem, že všade od teba chcú, čo? Barta Simpsona. Už je to tady. Ale vidíš, Simpsonovi, že říkáš, taky 25 let. 25 rokov Simpsonovci. No. Lábus je Marč. Lábus je moje máma už 25 let. No, Marč. No. No tak poďme si teraz urobiť. Ja tu niečo mám pre teba. Však ty si to už videl, samozrejme. Ticho. Tak poď. Bart Simpson. Tak poď. No. Tak urobíme si taký vlastne talk show teraz s Bart Simpsonom, bude, dobre? Dobře. Tak ahoj, Barte, ako sa máš? Čau, mám sa dobře, ja som vlakem a bratu paráda. No tak ja neviem, ako sa ti páči na Slovensku, čo? Ale paráda, koukám, že tady sú super holky, tyjo, máte hezký babi tady. Počúvaj, no a v Springfielde do školy chodíš ešte, predpokladám. Do školy chodím, to je jasný, ale radšej sa mne moc neptej na známky, pretože budú mít dvojku schování. Dvojku? Prečo? Úča, no, co myslíš, učitelka se ptala, jak se rodí děti, no a říkala, tak nejlepší bude, když ty, co si myslej, že je nosí vrána, tak půjdou doprava, a ty, co si myslej, že je nosí čáp, tak půjdou doleva. Aha, no a ty jsi se postavil na kterou stranu? Právě že nikam. Já jsem se jí zeptal, jestli my, co souložíme, si můžeme jít zakouřit. No a já nevím, má známky, čo? Jaké má známky? No, stejný, jo, samý koule, pětky, no. Učitelka se ptala, čím je pokrytý tělo husy. A věděl jsi? Jasně. Co jsi povedal? No mikroténem přece ne. No a rodičia, ako sa majú, čo Homer? Na to sa mňa ani neptej, minulý týden mě zase dvakrát škrtil. No ano? A prečo? No poprvé za to, když jsem mu ukázal vysvědčení. Aha. No a podruhý, když jsem mu řekl, že je jeho. No a doma čo ještě nové? Oh, tak nic moc, no. Jo, taky u nás hořelo. Aha. No jasně. Doufám, že se nikomu nic nestalo. Ne, vůbec nic se nestalo. Já jsem dokonce ze střechy skákal do takový, víš, do tý nafukovací matrace. No. Jenomže ten hasič mě normálně sfackoval. No, tak nehněvaj se, no tak namísto toho, aby hasil, tak fackuje děti? No, představ si to. Teda, já už jsem skákal po pátý. Aha. No, počúvaj, Bart, a já nevím, Dejdara poznáš? No, jasně, že ho poznám, to víš, že jo. Hele, těš, jaký je rozdíl mezi mnou a Dejdarem? Nevím. Já ti to řeknu. Jemu rozumějí jenom tady, ale mě všude na světě. Martin Dejdar!